Nacházíme se na Krušnohorském Plešivci, kde jsme si dnes užili ranní Manchester, sluníčko a vůbec široké příjemné svahy. Na Plešivci můžete brousit hned několik ženských najednou. Jitku, Pavlu, Renatu. Řeč je samozřejmě o sjezdovkách a my si hned po ránu dali Hanu, která je poměrně dlouhá a začíná sportovním slalomákem, kdežto konec se nese v pohodové jezdivé modré. Kromě červené Aidy a černé Jitky se sjezdovky na Plešivci převážně modrají, takže dalším pohodovým mírným svahem je například Pavla nebo Renata. Na všechny sjezdovky přitom vyváží 3-4 sedačkové lanovky, které jsou poměrně rychlé, takže na Plešivci fofrem dolů, ale fofrem i nahoru. Dětské centrum hledejte v samotné pravé části areálu u parkoviště Louky pod Plešivcem, kde děti mohou využívat několik pojízdných pásů, lyžařský kolotoč a samozřejmě i různé slalomové prvky. Nechybí tady ani zázemí v podobě pokladen, toalet, bystra a také dětské herny a zázemí rovněž najdete i u nástupu pstruží, rovněž s pokladnami, občerstvením nebo půjčovnou lyží a servisem. Občerstvit se na Plešivci můžete na několika místech, my jsme zvolili restaurant Plešivec na samotném vrcholu a tip od nás jsou tu bramborové taštičky plněné povidly.